Nikolas Monsarat, Kruté moře, část jedenáctá. Kouř, nečistý vzduch a pach zkázy vanul sítě a silně přes řeku k ním. Takový byl tenkrát jejich návrat. Ze spojovacího bloku dostali rozkaz k přímé plavě do Glackstoneova doku. Doufám, že to neodnesla taky tankovací loď, poznamenal Erickson, když mu Wells četl zprávu. Ta by schořela jako prskavka. Zahadil se dalekohledem na Brinkrnhýckou stanu řeky, kde byl jeho domov. Tam se pohroma vyběsnila zvlášť zuřivě. Jakoby si bombardéry pokoušející se odok ok spletly rovné řady domů s blízkou přístavní hrází a vítězoslavně nasypali pumy Právě tam. Možná, že jim bylo úplně jedno, do čeho se tref. Kompes Rose náhle změnila kurz, zamířila prudce přes řeku a Erikson ostře zvolal. Držte směr, kormidelníku! Promiňte, pane kapitáne. Ozval se v zápětí telou v zvukovod a Erikson si vzpomněl, že není sám, kdo má osobní zájem na tom, co se stalo v Brinkrejdu. Pokorně snížil rychlost, a nastavil kurz na nízký kamenný vchod do Glekstounova doku. Aspoň brzo se znají, aspoň nemusí čekat na nejistou poštu nebo šeptané zprávy, zvěsti, aby se dozvěděli to nejhorší. Když připnuli k jižní přístavní hrázi uprostřed doku, vyvazovací četa z nejbližšího torpédoborce k ním přispěchala, aby převzala lana. <coughs> První úvazní lano byl také první kontakt hozený z lodí víc jak po 14 dnech na moři a svobodník Philips neodolal. Co se to tady dělo? Zva zvolal až ze špičky zvýšené přídě. Kdo si z vyvazovací čety mohutný námořník první třídy se třemi odznaky zvedl hlavu a zašklbil se. Přišel z omoc, kamaráde, zvolal na Filipse. Osm dní po sobě nám to dávali. Bombardějáci každou noc, jak hejno v vrabců. To město zřídili, to ti teda řeknu. A co dál? ozval se znovu Philips. Kde to bylo nejhorší? <coughs> Námořník první třídy neurčitě máchl rukou. Všude počítám. Butl, Birkenheat, Valasej a dole ve městě taky. Lord Street už neexistuje, vzali ji po obou stranách. Nejhorší bombardování z celé války, píšou noviny. Nechtěl bych zažít další. Právě tady stála muniční loď, hořela jako fagule, ale než se roztrhla, zatáhli do doprostřed řeky. Mávl rukou ještě výrazněji. Něco takového jsem opravdu nezažil. Hoď sem tu manilu. Přestaňte tam vykládat a pohněte s těmi lany, ozval se z můstku nad nimi ledově. Filip smrkl na muže na hrázi a dostal odpověď trhnutím hlavy. Oba věděli moc dobře, jak dlouho by se hovor protáhl. Když byli zajištěni, Erikson nahoře na můstku odzvonil stroje a otočil se na lokarta. Palovní? Pane kapitáne? Asi bude hodně žádostí o mimořádné dovolené. Raději zrušte normální a pošlete námořníky, co tu mají rodiny a příbuzné. Rozkaz, pane kapitáne. Zkontrolujte ještě lana. Půjdu si na břeh zatelefonovat. Nebyl sám. Malé procesy mužů, jejichž hlavní starostí bylo dostat spojení, stálo ve frontě před jedinou telefonní budkou u doku, čekalo trpělivě a v tichosti. Když se Erikson konečně dostal na řadu a dovolal se, krátce promluvil se ženou. Mluvila jako zakřiknutá, ale alespoň tam byla. Feraby, který bydlel na předměstí města, se rovněž dočkal poděšující zprávy. Telou však když na něho přišla řada, nemohl se vůbec dozvonit. Ozýval se jen vysoký, nepřetržitý tón, který znamenal, že linka má poru. Když se vrátil na palubu a rychle se před ochodem na břeh dával v poddůstojnické jídelně do pořádku, oslovil ho Watts na pjatě. Rád bych šel s tebou, Bobe. Dobře, Jimé, pojď se mnou, přisvědčil telou. Třeba jsou jenom stažený dráty, řekl Watts po chvíli. Ale když se dali převést přes řeku a blížili se k doku, tím víc poznávali, že chyba není v dráte. Od přívozu se pustili z hůru směrem k dokrout, šli pomalu zablokovanýma ulicemi, zavelenými troskami, sklem a rozlámaným dřevem. stezkou zřícených domů a zápachu zprávě uhašených ohňů nemluvili. Krutá skáza říkala všechno za ně nemuseli ani přemýšlet o tom, co najdou, když pravděpodobnost rostla každým jejich krokem, každým obchodem a domem, které výbuch rozhodí. Posléze krácejce stejným krokem vedle sebe, v pořádku, jako praví námořníci v pěkně střížených uniformách, zabočili za poslední roh, či místo, kde roh měl být původně, a pohlédli na dokrout. Z dokrout toho moc nezbylo. Dva rohové baráky právě vedle nich zmizely. Tři další trochu níž taky. A okus dál zel široký kráter ve středu vozovky a ještě o něco dál rozeklaná hromada trosek v místě, kde se dům vyvalil do ulice. Musel to být celý svazek pum, pěkně rozhozený jako knoflíkové dírky na šatech. Telou, zdeptaný a zakřiknutý, Pohlédl na nejvzdálenější místo skáz. Tam, tam je to žime. Já to ví. Vyrazil někde mezi překvapením a fatalistickým klidem a začal pošetěle utíkat. Vodc, kterého přepadla stejná nedočkavost, s ním držel krok. A tak klusali celou ulici. Kolem první skupiny zničených domů, kolem druhé, kolem kráteru na vozovce a k poslednímu rozbitému rohu. Číslo 27 se napůl se sulovým buchem. Do čísla 29 se napřela plná síla přímého záp. Číslo 29 krou. Pod jasným odpoledním sluncem působily rozvadiny ohavně a nicotně. Přetržený zbyteček tapety pleskal ve větru, půl schodiště se opile naklánělo a z hromady cihel čouhal kuchyňský dřes jako primitivní domácí olta. Dům se sesul do sebe a potom přetekl do zahrady a do ulice. Střepiny skla a kaménky jim křupaly pod nohám. Zastavili se u domku. Nebyl to už dům, kde se telou mezi cestami cítil tak dobře a spokojeně. Kde ze sebe vodc vykoktal zdrželivé nabídnutí k sňatku a gledy chystala teplý a radostný koutek pro všech. Byla to prostě bestvará spoušť vykocená ze základů, hromada marastu a rumu páchnoucí přiboudlinou jako nekonečnou kletbou. Nějací lidé, záchranná četa v modrých overalech, přebírali trosky jako hrobaříci, kteří nevědí, co hledají. Kterou chvilku váhal a pak oslovil nejbližšího z nich. Velkého muže v bílé přírbě. Jak se to stalo? otázal se. Neptejte se na takový pitomý otázky, nemám čas, řekl záchranář a ani se na něho dvakrát nepodíval. Víte, je to můj barák, řekl Telou bezvýrazně. Jo, tá, záchrana se vzpřímil. Promiň, kamaráde, v životě jsem totiž neviděl tolik pitomců čumět na tuhle práci. Pohled na Telou vás obroublou účastí. Přímý zásah, tenhle ten leten. Někdy uprostřed náletu, asi před pěti dny. Byl spřít? Byl spryč? Jo, jo, právě jsem přijel vedle něho vac dodal. Vůbec jsme o tom nevěděli. Nastalo ticho. Prach se zvířil a zase usadil. Jen s vypětím sil se telou tázal dá. A co lidi v domě tedy? Záchranář pohledl stranou a potom přes ulici. Radši se zeptejte uličního, tamhle dole, ukázal. Mají to tu na starosti. Co se s nimi stalo? Ozval se telou chraptivě. Víš, nebo nevíš? Tentokrát mu záchranář pohledl přímo do očí a hledal chvíli slova. Nemůžeš nic čekat, kamaráde. Potomhle ne. Vytáhli jsme je. Dvě ženy. Jak se jmenovali, nevím. Zeptejte se tamhle na stanovišti uličního. Řeknou vám všechno. Mrtví? Otázal se telou. Okamžik váhání a potom... Jo, úplně mrtví. To byla asi paní Kroslejová. Chodila po večerech ke Gledis. Řekl telou když potom kráčeli ke stanovišti uličního. Uvnitř stanoviště v cihlovém krytu na rohu ulice seděli tři muži a hráli karty. Dva mladí a jeden starší, už šedivý. Když telou s vodcem vstoupili, schýbajíce se pod nízkým vchodem, jeden z mladíků na něho pohlédl a vykřikl před poplach. Pozor, kluci, nastupuje válečné námořnictvo! Starší muž položil karty. Právě včas na čaj, Námořníky vždycky rádi vidíme, řekl. Jmenuju se Telou, řekl kormidelní kráce. Číslo 29, do Krout. Škubl hlavou patřičním směrem. Však víte, ten na druhé straně, co se stalo? Nastalo dlouhé a zděšené ticho. <těk> Trojice mužů hleděla na Telouva a z tváři jim zmizel úsměv. Veselé přivítání zavředlo do studu. Potom se starý muž trochu zakoktal a řekl, Pan Telou, že ano? To byl váš dům, víte? Moc z toho lituju. Opravdu je mi to moc líto. Začal se přehrabovat v nějakých listinách na hrubém karetním stolku a snažil se zakrýt veliké rozpaky. Pan Telou. Hlásil jsem to na radnici, samozřejmě. Dvě postižené. Ani, ano, tady to mám. Paní Belová a paní Kroslejová, uvědomili vás? Právě jsme dorazili, 14 dní na moři. Kdy se to stalo? 5. května. To je právě pět dní, že jo? Před přečetli přečetl jména. Paní Belová, paní Kroslejová, příbuzné, telou polko. Paní Belová je moje sestra a paní Kroslejová dobrá znám. Starý muž po hlavou. To nerad slyším, lituju. Jestli pro vás můžeme něco udělat? Co udělali s Jeden z mladíků, ten, který je tak vesele vítal, nále povstal. Pomalu, příteli, řekl tiše, tady sedněte si na chvilku. Kdy měla pohřeb? Otázal se Telou. Neusedl. Je to dva dny, mladý muž odkašlal. Ještě s jinými, víte, celkem pohřbívali 21. 21? Všichni z dokrou? Ano, byla to zláno. Odstál ve vchodu za Telouem. Náhle se pohnu. Kde to bylo? Totiž ten pohřeb. Hřbitov na Croft Tentokrát oboj odpověděl starý muž. Jestli vás to utěší, bylo to opravdu moc hezké. To vás ujišťuju. Starosta a radní přišli. Všichni leží ve velikém společném hrobě. Hodně květin. Odmlčen se a jeho tón se náhle změnil. Nemohli nic vědět pane Talou. Ve chvíli bylo povšem, ve vteřině. Vůbec nemohli trpět. Ne, řekl Talou, já vím. Je v tom přece jenom trochu útěchy, řekl starý muž Je. Ano, řekl Talau a navíc se nezmohl. Děkuji vám, vrátí se zítra nebo pozítří. Z šerého kamerlíku vyšli oba do jasně zářivého slunce. Stáli tu bok po boku. Nedívali se na sebe, jen hleděli na dům a muže prahočící se v troska. Pár dětí si hrálo před záradou, stavěli zeď z a potom mi zase svalovali. A nadevším spočíval uprášený a pustý mír. Je mi to líto, bobe, řekl moc po chvíli. Opravdu moc líto. Mě taky, džime. I kvůli tobě. Vím, co si cítil. Ztratili jsme toho oba hody, kterou náhle napříjme ramena. No, nedá se nic dělat. Půjdem. Zvolna odcházel z hůru pod a vodc s ním vyrovnal krok. <kohý> Je to divný, řekl Telou, když procházel kolem rozlitých krajů kráteru. Ale pořád tomu ještě nějak nemůžu uvěřit. Pohled na oblouhu, nevinnou a zrádnou oblohu. Nedává to vlastně smysl, pokračoval s úžasem a bolestí vlase. Vrátí se z moře, je ti dobře, že jsi zase zpátky a přijdeš domů a poznáš, že lidi, o kterých si smysle, že jsou živí a šťastní, jsou ve skutečnosti mrtví a pohřbení už dva dny před tvým návratem. Nedává mi to smysl, opakoval váhavě. Jimmy, myslím, že se potřebuju napít. Kapitola 6 Ještě čtyři další konvoje nervózního a tvrdého charakteru, jakým se vyznačovala většina plaveb, a potom se uprostřed léta dočkali, nač se těšili řadu měsíců. Přezbrojení s generální opravou a dlouhou dovolenou. První od chvíle, kdy převzali kompes plav. Dovolenou uvítali všichni pro mnohé přišla v pravý čas. Napětí, které v Atlantiku zatím neustále stoupalo ke kritickému bodu a kdeže ten zatím byl, vybíralo svůj paušál z nervu námořníků a trpělivosti zrovna tak jistě jako zlodí. Bylo to vidět na maličkostech. Tu a tam někdo na černo pláchl, v důstojnické jídelně byly nesváry, na palubách mužstva se objevily drobné krádeže. Jediným lékem byl důkladný odpočinek. Bez denního rozvrhu a bez nebezpečí oddech od železné kázy. Odpočatí vezmou břemeno na bedra znova. Budou se zase lopotit dál. Jenomže když nevypnou, podráždění a ochablost zakoření. Stejně jako posádka potřebovala vysadit i Compass Rose. Vzhledem k různým konstrukčním změnám, vývoji zbraní jinému personálnímu vybavení chybělo toho krom menších oprav na Compass Rose dost, aby se mohla vyrovnat nejnovějším korvetám. Čekali úplně nový velitelský můstek, prostornější a lépe chráněný a stožár pěkně po námořnicku až za můstkem. Dostane patřičnou ošetřovnu. Nové vodící lišty na hlubinné nálože a vráče, dokonalejší azdik způsobili oznámit až na jméno velitele útočící ponorky úplně všechno. Seznam jmen a dodatečných modifikací nebyl krátký a kompes Rose, odevzdávající se vděčně do rukou loďařů, odvrátila od moře svou tvář, a uvelebila se k šestitýdenní omlazovací kuch. Dvě třetiny posádky byly nadovolené. A v důstojnické jídelně dělal Lokartovi společnost Jen Bake. Prvnímu palovnímu důstojníkovi neušla celková skleslo. Odložil si svou vlastní dovolenou a dbal, aby generálka měla trochu spát. Byl to jeho hlavní úkol. A když procházel lodí a sledoval, co všechno se má podle dlouhatánského seznamu závat udělat, teprve viděl, jak rychle kompes Rose ustrnula. Byl trochu zklamán. Mohla přece vydržet déle. Ještě před několika dny se vrátila z moře jako stará postivá loď, která se pěkně a bez protestů podrobuje dennímu řádu a podrobuje se mu celé dva roky. A teď se jedním rázem všechno zroutí a kompes roustu stojí jako vyřazená mrtvá loď připoutaná hrázy. Špinavá a rozkramažená, kotle studené, posádka pryč, hnací síla dočerpá. Těžko se dalo uvěřit, že jí mohl potkat rozklad tak rychlý a naprostý. Sledoval, jak dělníci s autogenem strhávají velké díly můstku pozoroval jiskry kropící neužitečný podstavec děla, kde už ani dělo nebylo. Bloudil neutěšeně po kde svářeči, kteří měli pokládat nové vodící lišty, kroutili ty staré do fantastických a nepoužitelných tvarů. Jistě, že věděl, že se kompes Rous vrátí silnější a lepší než kdykoliv předtím. Bylo jen smutné dívat se v tuto chvíli zmaru, jak loď, která chrabře a poctivě sloužila, pouhých dvou dnech ztratila svůj bojový charakter. Popravdě řečeno bylo toho víc, co se Lokartovi hned v prvních dnech nelíbilo. Chtě nechtě si musel uvědomovat rozdíl mezi veselou a ukázenou posádkou na Compass Rose, která každodenní tvrdou dřinu brala jako samozřejmost, a mezi tím, čemu se říkalo válečné úsilí u dokařů. Snad je pouze dostala do rukou špatná loďarská firma, Jenže ať je špatná či dobrá, do očí byl rozpor i jeho nepříjemné důsled. Pravda, pár dělníků poctivě zelo, ale většina ne. Flákali se s filozofií, komu se to nelíbí, ať nám něco vylíbí, vybírí, utráceli čas se zbytečným klábosením, ulejvali se po koutech, jak se dalo, a odcházeli s takovou přesností, že když padla, už se vylili poledním můstku na cestě domů. Mnohokrát je Lokard načapal ve strojovně u karet, kde na ně mistr neviděl. Jedna tvrdošíná pokerová parta se dokonce scházela každé odpoledne v Azdiku. Zamkla dveře zemnic a mazala karty až do pěti. Luchá ke všemu kromě rozkazu rozdávajícího. Když si člověk uvědomil, že tito lidé si žijí jako v bavlence, úplně volně, a bez přísné poslušnosti, že mají domovy, kam se každý den po práci vracejí, že nepracují víc, než kolik trvá pracovní doba a že jsou placeni mnohem líp než kterýkoliv vycvičený námořník, bylo opravdu těžké nepohrdnout jejich mizerným přínosem. Byli z těch, pro které námořníci bojovali a umírali. Při bezprostředním srovnáním si toho pochybně za Jednou se stalo, že přišel k Lokartovi krajně rozčílený telou. Jen se pojďte na něco podívat, pane, řekl div se nezajíkal a vedl ho na člunovou palubu. Vedle tam byly i záchranné prámy koli. Každý opatřen vesli s soudkem vody a vodotěsnou plechovkou se zásobami na týden nejvíc. Na dvou prámech měly být dvě plechovky. Po týdnu, co byly na kompesrou s obě plechovky zmizely. Sejně dokarský, ulevil si telou, zcela nepředpisově. Kradou jídlo, který by mohlo člověka udržet při životě. Pane bože, moc tak některýho z nich vysadit uprostřed Atlantiku a teď dělej, co umíš. Co pak, pane, nemůžeme nic dělat? Obávám se, že ne. Lokard s melancholickým klidem prohlédl vybrakované prámy za posledních pár dnů poznal ledacost. Můžeme si stěžovat, pochopitelně. Promluvím s inspektorem Arzenálu. Jenomže tím se nám jídlo nevrátí a nikdo z nich neuzná, jak děsivou věc vlastně provedli. Pohled na Telouva. Mají prostě jiné názory kormidelníků. A to je vše. Na čas, aby jim někdo vtloukl do palipce lepší, zabulčil Telou v stekle. A to se ti chlapi pustí do stávky, jak se jim to hodí. Víc peněz, míň práce a žádný řeči od mistra. Měli by si to s náma proměnit jen na jednu cestu a poznali by, jak na tom jsou tady v do. Zprávy o stávkách, které čítali v novinách, když se vracívali do přídy do sístavu, někdy skutečně nutili námořníky přemýšlet, zač hrom do všeho vlastně bojují. Jakoby se při nejmějším zdravý rozum obrátil na ruby. Člověk si oblékne stejnokroj, musí poslouchat jak hodiny bez odmluvy a za směšnou mzdu a v krajním nepohodlí. Zatímco ten druhý, jeho soused v civilních šatech, ale se stejnou sáskou na válku, může držet svou zemi v šachu, dokud ten nedostane přesně to, co chce. Často se o tom nemluvilo. Námořníci no měli práce nad hlavu museli myslet na jiné problémy. A tak jako tak si na hlasité projevy netrpěli, nepotrpěli. Jenomže to všechno bylo někde vzadu. Stejně jako černý trh a lidi, kteří si dokázali podvodně zvyšovat příděl potravin a mrát benzínem, který na cestě do Anglie stál lidské životy. A pár keťasů a šmelinářů dovedlo ve chvíli zoufalství podnítit takovou zřivost, že otrávila celé potěšení z práce i hrdost na splněný úkol. Za normálních okolností by Erikson trávil při opravách většinu času na palubě. Pokušení být ustavičně přitom, když se do toho na kompes Rose to dělo, by asi těžko odolal. Poprvé však od začátku války měl dovolenou zároveň se synem a uvědomil si, že netrpělivě touží strávit doma co možná nejdelší čas a využít plně setkání, k jakému dlouho nemusí dojít. A náhoda může tu možnost zmařit vůbec. Mladý John Erickson začal po skončení výcviku jako čtvrtý důstojník. Modrá uniforma s jediným zlatým prýmkem vysela na jeho neohrabané chlapecké postavě rozpodivně. A když ho Erickson nenápadně pozoroval, jak sedí na pohovce, po které před několika lety lezl, nebo spíš měl zahoupacího koně, těžko mohl uvěřit, že ten chlapec už smí nosit námořnický stejnokrok. Vyrostl tak rychle, téměř za otočenými Eriksonovými zády. A co je nejfantastičtější, dělá to už práci jako otec. Večer působil rodinný kruh kolem krbu poněkud neskutečný. Erikson seděl ve své obvyklé lenožce, četl a chvíle mi hovořil. Na jednom konci pohovky Grace pilně pletla a na druhém mladý John jako zázrakem dospělý seděl a dýmal z lesklé nové lulky. V druhé lenožce proti Eriksonovi luštila stará dáma křížovky a vnucovala svou vůli všem. Graceina matka trochu polevila, usoudil Erikson, ale zasné o tolik. Snažila se panovat na hradě a stále se ještě chovala, Jakoby v domě plném dětí byla ona jedinou dospělou osobou. Štěstí, že Erikson pobýval doma jen zítka a že se mohl odsunout na Compass Rose, když mu to začalo lézt na nervy. Stará dáma totiž jako pavouk se už nemínila pohnout. To bylo zřejmé. Instalovala se na dobu války a domácnost se musela přeskupit kolem ní způsobem, který kapitán válečné lodi jeho veličenstva sotva mohl pokládat za normální. Část neskutečná vyvěrala z vlastního rozhovoru. Mluvili o všem, ale vynechávali to, co bylo v nejzadanější přihráce přihrádce jejich myslí. Sílu, která je svedla dohromady a mohla každým okamžikem znovu rozdělit. Válku. Erikson i syn by už byli zavrousili i do těchto sfér kdyby je neodrazovala přítomnost žen. Jak tak seděli kolem krbu, věděli, že o lečem z jejich práce se nedá vypravovat lehkým konverzačním tónem. Když už se náhodou ocitli na horké půdě, pak jenom, aby se mohli navzájem pocuchat, v duchu tradiční rivality mezi válečným a obchodním loďstvem. <kly> Na přetřes se dostaly jen lehké variace bez vážného podtextu. Poznámky o rozdílných kormidelních příkazech, o platových sazemnících, o věcech, na kterých záleželo opravdu nejméně. A potom, co se třeba stalo, že se jim do rozhovoru mísila Grace. Nepochybuji, že je úplně jedno, jak rychle může korveta plout. Musíte se přece držet všichni pohromadě, ne? Napadlo jí a stará dáma, škrábající pilně po večerníku, najednou zamumlala. Poslouchejte, biblický výraz na třináct písmen pro marnost a celá rodina se sjednotila za účelem zdolání tohoto největšího problému. Tak se dávali večer co večer. Dva muži, dvě ženy, mezi nimiž existovalo pouto a přesto si byli vzdáleni cítili tíhu války a ze snahy o nejlepší alternativu, na kterou dovedli pomyslet, nebrali ji v úval. Ale jednou si přece jen Erikson se synem popovídali. Těsně předtím, než Johnovi končila dovolená, posedla Eriksona jakási těžko definovatelná touha po dorozumění a proto navrhl, že si vědou autobusem a podniknou pěší túru češirskými vřesovišti. Autobus se odvezl do vnitrozemí nehezkým birkenhickým předměstím, které nakonec vystřídala řada domů podél silnice. Vystoupili a pustili se na severozápad a směrem k moři. Šli bez zastávky čtyři hodiny. Teplé slunce nad hlavou a proti sobě větří kvanoucí od Irského moře a z Atlantiku. Znali tuto část Anglie a milovali ji. A osamocení v těchto pustých končinách zblížilo. Takže si začali povídat, jak by mluvili na moři, kdyby je za klidné noci zastihla společná hlídka. Samozřejmě, že se hovor zapřel na téma nejpášivější, jejich práci, historky o konvojích, o lodích a přátelích, které ztratili, tak ty se střídali s polemikou o pravdivosti statistických údajů a suchých nebo zkreslených novinových zprávách. Teprve odpoledne, když se zastavili u severozápadního pobřeží, a lehli si na svach sklánějící se k moři a pozorovali na obzoru šik lodí směřujících na Atlantik, podařilo se jim prolomit poslední zábrany a os... Oz... Jsou to jatka, táto? Ozval se John, když se dotkl událostí posledních několika měsíců a děsivého součtu potopených lodí. Jinak se to ani nedá nazvat. Jeden konvoj po druhém dopadá stejně. A možná, že ještě o něco hůř než ten předcházející. Jak dlouho nás takhle budou posílat na moře, když mohou mít naprostou jistotu, že se polovina lodí nevrátí? Pár konvojů se protáhne, Johne, řekl Erickson defenzivně. Pěkných pár. Samozřejmě nedáváme vinu eskortám, dělají, co mohou. A vždycky se ukazují v tom nejlepším světle. Spíš asi celý doprovodný systém nějak neklape. Měl bys slyšet našeho starého, co o tom povídal. Vytáli bychom to na patnáct uzlů celou cestu a zatím se musíme courat na pěti na nejvých osmi uzlech. Trčet konvoj jako panáci na střelnici tří týdny, které připadají jako věčnost. Přesto jste na tom líp v konvoji, nežli při samostatné plavbě. Čísla to přece dokazují. To bych ani neřekl. Kolem lítají torpéda a jediný signál, který zabliká od komodora je udržujte konvojovou rychlost. A musíš se dívat, jak lodě a lidi, které znáš, letí do vzduchu, anebo ke dnu, když se to na ně padá ze zhora. A to pokaždé sotva vytáhneme paty na moře. Někdy mám pocit, jakoby... Odmlčil se. Jakoby co, Johne? Máš někdy strach, táto? Mladá tvář, nedokončená verze jeho vlastní, se úzkostlivě natočila k Eriksonovi. Opravdický strach. Že se klepeš, abych tak řekl, když víš, že dojde k útoku. Počítám, že ho máme všichni. Erikson ležel na zádech, hleděl do zlaté a modré oblohy a mluvil tak nedbale, jak jenom dovedl. Vím aspoň, že já mám strach. Nejdůležitější je moc se s tím nechlubit, protože ten strach je nakažlivý. A snažit se dělat práci, jako by žádný strach neměl. Zadíval se soustředěné na jeden trs v řesu. Mít strach, Johne? Tak to není nic neobvyklé. Když ti někdo bude říkat, že se při naší práci nebojí, je buď hář, anebo takový zabedněnec, že nemá cenu se s ním dál bavit. Někdy mě to táto pořádně chytí. Tak hář tedy nejsi. Oba se zasmáli byli si teď tak blízko v té otevřené spovědi, jako nikdy předtím. Když jsem na moři, často na tebe vzpomínám, táto, pokračoval John po chvíli. Také on hleděl na oblohu, která s přibývajícím se večerem rychle ztrácela barvu. Slunce se sklánělo k vodě a na obzoru průsečnice moře a oblohy pozbývala ostrost. Nejvíc, když vidím kolem konvoje korvety. Jsou to tak malí kocápky. Takový malý cíl má taky něco do sebe. Něco do sebe v atlantickém vychru má i deset tisíc tun solidní lodi pod nohama, táto. Taky na tebe myslím vám, že ne. Eriksson hřá ten okamžik důvěrnosti. Vlastně první, co chlapec vyrostl a jen obtížně vyjadřoval, co mu leželo na mysli. Oba děláme stejnou práci a víme, zač je toho loket. A to víš, že mám o tebe starost. Mám starost, ale zároveň jsem na tebe hrdý, že to vlastně děláš. Když mi bylo tolik, co tobě, nebyl jsem ani zdaleka tak daleko. Dáš si na sebe pozor, viď? Chci oslavit konec války, jak se patří. Ale teď už musíme k vlaku, Johne. Nebo tvou babičku najdeme zase jednou na válečné stezce. John se zašklebil, když vstával. Tak to dovede, tati, viď? Jedno je jisté. Dovede nás všechny udržet na úzdě. To ano. Já si nestěžuju. Řekl John, stále se ještě pošklebuje. To není moje loď, co na ní nejsem kapitánem. V zahraně domku hned na kraji Liverpoolu si feraby hrál s dítětem. Hezké děvčátko mělo teď šest měsíců, zakuckávalo se, převracovalo se na bříšku, a když uslyšelo své jméno Ursula, nadšeně bublalo. Feraby miloval všechno, co bylo spjaté s jeho otcovstvím. Od odpoledních procházek až po přípravu přesně vyřáté koupele. I buzení uprostřed noci přijíme jako součást rodičovství, které zájemný svazek ještě pevněji utužovalo. Nejraději však byl s dítětem, když je mohl pozorovat, mluvit k němu, cítit jeho prstíčky, ovíjet kolem vlastní. Po žádném jiném vzrušení v těchto dnech netoužil. Celá dovolená míjela prostě. A nic jiného si nepřál. Avšak, i když si hrál na slunci, choval teplé tělíčko, dotýkal se kůže jemné jako květinový plátek, myšlenky mu utíkaly daleko k oceli a bouři k těm nejodpornějším věcem na světě. Tato nálada ho čas od času zavalila jak příboji a nebyl stojí zvládno. Ve dne i v noci se vracíval v mysli na Compass Rose a uvědomoval si, jak rychle dovolená ubíhá a co ji na konci vystřídá. Někdy, jako zrovna teď, kontrast mezi hrůzou a něžností extrém obou životů zaplavil úplně svou beznaděj. jenom okamžiku pocitoval tady v zahradě pohádkovou přítomnost, a zároveň hrozbu budoucnosti číhající kdesi na Atlantiku. Věděl, že dovede čelit jen jedné straně. A nebyla to budoucnost. Ta hrozila příliš tvrdě, plná zloby a nenáviděl ji z celé duše. Mavis se už o tom nezmiňoval, i když se občas svěřoval dítěti. Zrovna když se potil úvahami a prorockou bázní, Děcko přelehlo, přelezlo na roh koberce a duclo obličejíčkem do trávy. Ferabie je zvedl a pláč jako by kouzlem ustal. Mavis, kterou pláč přivolal z domu, se zastavila a chvíli je s úsměvem pozoroval. Dej mu štěstí. Jak nádherné je vidět Gordona tak odpočatého a šťastné. Ano, matko, velmi rád, přisvědčil Baker a odešel nahoru na sednici límec a kravatu. Už po čtvrté v tomto týdnu odcházel s matkou na odpolední čajový dýchánek. Bavilo ji to a navíc se s ním tak ráda ukazovala, že jí to nemohl odepřít. Stejně neměli jinou možnost. Jako obvykle trávil svou dovolenou doma v malém domku své matky na Birminghamském předměstí. První dny ubíhali vesele. Matka ho obskakovala, vychutnával si domácí stravu a nepochybné pohodlí matči na vedení domácnosti. Stal se mužským středem zjíčkané ženské péče. Barva však začala velmi brzy blednout. Začal si uvědomovat, že mu nejde o tohle hýčkání a podobný druh něžnosti taky ne. Baker v 19 letech prozrazoval ostýchavého a ochotného mladíčka, Jehož normální sklony dosud neokojeny zahřívaly záliby poněkud vzdálenějších odstínů erotiky. Vystřehoval si z Esquiru a podobných publikací pinup Up Girls, předplácel v závodkách umělecké magazíny a dokonce vlastnil schované pečlivě ve skříní pod kupou košilí sérii pohledů představujících v neobvyklých odměnách atletické aspekty lásky. Až dosud se však nikdo neobjevil, kdo by dal jeho snění s otevřenýma očima směr. A jedinými děvčaty, s kterými se doma setkával, byly schválené dcery matčiných přítelkyň, volené zřejmě jen proto, že byly zdravé jako tuřín. A jedna žena, která ho přitahovala, byla úřednice z finančního útvaru v Liverpoolu, která však měla příliš velký zájem o svoji kariéru, než aby se zahazovala pozornosti věnovanou poručíkovi a odbývala jeho vzněty úsměvem tak nepatrným, jako by jediný prýmek na jeho rukávě byl stejně nepatrný jako jeho snaj. Tak mu vyváženě mezi nadějemi a zoufalstvím plynul čas na pevnině, a období dovolených, nadějí, že někde za rohem, prostě někde, potká děvče, po kterém tolik touží. A zoufalstvím, když došel na další roh a kolem bylo jen pusto a prázdno. Nebyla v tom žádná spravedlivost. Jiní měli děvčata a dělali s nimi všechno možné i nemožné. I v biografech se žádní řady vlnili bezúznou aktivitou. Jenom on, zdálo se, čeká na tu pravou, aby ulevil svým podvyživeným touhám. Tome, musíme už jít, už je čas, volala matka z podschody. Navlékl si blůzu a připravoval se sejít Další čajový mejdan. Jenže člověk nikdy neví a možná právě tentokrát tam narazí na děvče. Usměje se a oba se v oba polném poznání neprodleně vytratí a ona mu začne projádět ty nejnádhernější věci. A konečně k tomu dojde. Dívka tam skutečně byla, jak se ukázalo. Ale vypadala nemožně. Nekňuba, bledule, vpředu nic, vzadu nic. Prostě žádné řeši. Ani si nedovedl představit, že by jim mohl líbat. Sedělo se v jakémsi rodinném kruhu, upíl se čaj, a přikusovali sendviče s okurkovou oblohou. Paní Kejesová, paní Oksošotová, paní Hensonová, jeho matka, stařík a manžel jedné z nich, děvče, které bylo něčí dcerou, a on na čestném místě, mladý námořní důstojník, kterého mezi hroznými cestami potkalo pár hodin klidu. Podobnými cestami se ubírali rozhovor. V tom směru jeho matka vyvinula značné úsilí a nejjednodušším kurzem bylo jí polichotit a přehánit, kde se dalo. V této nekritické atmosféře to nedalo žádnou práci. Někdy, poznamenal mezi sou, to, sousty, to moře věsnit tak, že se ani na stůl nedá nic položit. Jí se všechno přímo z konzervy anebo se taky vůbec nejí dámy zasykly porozuměním a matka dovědkem plným hrůzy. Představte si to, nemůžou se ani najíst, zachytil i dívčin pohled plný obdivu. Jen kdyby nebyla taková šereda, seděla z koleny od sebe, spozoroval dokonce okraj jakýchsi tlumičů vášní, které tu a tam viděl na reklamních inzerátech, s gumičkami kolem stehen. No, bylo to zblázení. Raději si vzal další sendvič. Ano, pokračoval bezohledně. Vzpomínám si, jak mi jednou Steval přinesl na můstek hovězí v konzervě. První jídlo po dvou dnech. A když to přinesl, nemohl jsem se na to ani podívat. Divné, že? Asi vyčerpáním. Představte si to, řekla matka po druhé a dodala. Pověz nám o tom člověku, co se topil, Tome. Víš, jak tě to v té bouři smetlo přes palubu. Jo, tohle, Děvče, i když z něho nespouštělo oči, dalo teď kolena k sobě. To je dost, pomyslel si a podal svůj šálek, aby mu dolili čaj. Nestojí to za řeč, začal spěšně a urovnával myšlenky. To jednou takhle v noci, když kapitán žádal dobrovolníky, příběh vyšel báječně. Trochu moc báječně, dalo by se tak soudit z výrazu jediného dalšího muže v pokoji, ale ženy ty to podepsali. Šereda, jako by se každým jeho slovem i činem propadala do tranzu. Obdiv ho spružil, ale cestou domů na něj zase padla nuda a beznaděj. Co záleží na těch starých rachejtlích a na té ohizné holce? Zbytečně mrhal možnostmi a silou. Rád by vyprávěl u krbu zcela jiné dívce, té pravé. Choval hlavu na kolenou, a ona by k němu upřeně vzlížela a nenamítala vůbec nic, že jeho ruka začíná mizet pod jejími šaty. Být tak ženat, skutečně ženat, to by bylo báječné. Morel seděl ve vyřátém Morel až příště.